Obce na jihu Čech se obávají vzedmutí řeky Lužnice. Část vody z ní zachytává rybník Rožmberk. Ten je připravený pojmout 50-letou vodu. V současné situaci to ale nemusí stačit. Víc informací přidá Romana Lehmanová z Dráchova. Romano, je už teď patrné, že by se hladina Lužnice začala zvedat? Ano, dobré brzké ráno vám přeji, jak jsme před malou chvilkou slyšeli, tak je ta predikce od meteorologů. Bude se nám zvedat nová řeka, respektive zvedá nová řeka, to je totiž část řeky Lužnice. Řeka Lužnice se nám nad Rožmberkem rozdvojuje na dvě části, na starou řeku a novou řeku. A tady se nám, zase dá se říci, stéká dohromady. Část té Lužnice, tedy ta stará řeka, se teď vlévá do Rožmberka, který je jakousi retenční nádrží, který teď odvádí část té nadbytečné vody, tedy z Lužnice, ale druhá část té Lužnice teče dál a tedy v podobě té nové řeky přitéká do Nežárky a přitéká sem. A pomalu, ale jistě stoupá, i když musíme říct, že teď se nám to stoupání trochu zastavilo, ale víc o tom s Milanem Kopáčkem, který je tady za sbor dobrovolných hasičů. Dobré ráno. Dobré ráno. Chce se vám spát? Už jste tady hodně dlouho. Už se mi pomalu začíná chtít spát. Ano, a takže už vás tady čekají další kolegové, kteří vás vystřídají. Vy tady sledujete tu hladinu řeky Lužnice. A jak to vypadá? Ona stoupala před těmi, asi před hodinou teď? Stoupala pomaličku a teď se nám zdá, že zhruba 2 hodiny stojí v zásadě na místě, respektive opravdu mírně stoupá, ale není to nic dramatického. Vysvětlete mi, z jakého důvodu my tady vidíme, že ten strom, který je uprostřed řeky, není na suchu, tak jak vždycky byl, nejsou tady vidět vůbec žádné schody do řeky. Jak to, že je tady tolik vody i přesto, že mluvíme o tom, že Rožmberk, který leží na řece Lužnici, tedy největší český rybník, nám pojímá velkou část té nadbytečné vody z řeky Lužnice. Jak to, že pořád na Lužnici je tolik vody a navíc čekáte povodňovou vlnu? A zaplať pámu za Rožmberk, protože ten nás tady opravdu drží teď vlastně nad vodou pomyslně. A každopádně to, že se vlastně rozdvojuje ta řeka na starou a novou řeku a vlastně přitéká nám do Nežárky, tak způsobuje to, že je možné, že se tady nějaká vlna objeví. I když teď, jak vypadá vlastně ta naše situace, tak to vypadá mnohem lépe a už jsme pozitivnější. Co je pro vás nejnáročnější? Nejnáročnější je držet si chladnou hlavu a zdravý odstup. Teď se snažíme tady zajistit hlídky s klukama. Hlídáme tu, aby jsme byli na místě, kdyby to bylo opravdu potřeba. Ale upřímně jedno z těch nejnáročnějších věcí je vidět naše spoluobčany, naše starší občany, kteří toho mají upřímně dost. Ano, my jsme teď na okraji obce, tady hned u řeky je mlýn, kde bydlí lidé tady. I když jste je přemlouvali několikrát, oni prostě nejdou spát, jsou nervózní, protože ví, že ta voda, aniž by se přelila tady přes tu bezpečnostní zábranu, tak jim začne vzlínat, až sem přijde ta povodňová vlna, zřejmě tady tou podlahou, anebo skrze ty zdi. A když jsme procházeli tu obec, tak svítili. Každý druhý dům svítil, ti lidé nespí a jsou nervózní, oni to znají. To zažili několikrát a přestože jsme tady a jsme tady vlastně připravení, tak zkrátka dobře těm starším lidem se opravdu nechce jít spát. Takže opravdu vidíte, každý druhý barák svítí. Normálně by tady byla tma, byl by tady úplný klid. Dneska tomu tak není. Kromě toho, že vy tady sledujete tu hladinu, jestli i něco nepřiplave, protože i ty překážky na té řece, že je to důležité, ne že by vy jste proto skákali, ale je důležité sledovat ten tok jako takový. Čím konkrétně vy se tady můžete pomoct? Viděli jsme, že máme v řece pořád pár klád, respektive to je vidět. A co my tady máme? Máme tady velkoobjemové čerpadlo. A teď myslím, že ta správná doba, zhruba po 2 hodinách ho budeme opět zapínat, takže teď to spolu uděláme. No a ještě než ho zapneme, jenom vysvětlete, proč takové čerpadlo, na co? A to čerpadlo tady vlastně nám udržuje jednak, kdyby byla dešťová voda, která by tekla směrem do obce, tak bychom ji byli schopni odčerpávat a samozřejmě také umí zachytit drobné průsaky, které s tou hrází jsou. Takže odčerpává tady tu vodu, která stéká, tak pokud tedy je ta doba, když se nahlédneme tady do toho, co má odsávat tu vodu, je třeba to teď odčerpat? Vidíme, že tady máme nějakých ještě 0,5 metru k dispozici, nicméně čerpáme každé 2 hodiny, tak aby jsme vlastně byli schopni pokrýt vlastně ty průsaky. To je tedy to, když teď zapnete to odčerpávání. Když zapnete to odčerpávání, tak to znamená, že ta voda se nevylije lidem na zahrady.
Ne, nevyleje, protože teď to čerpadlo vlastně bude stahovat postupně tu vodu právě ze sběrné nádrže, která je tady proto připravená. Sběrná nádrž, ta voda sem vlastně přitéká, je to ta spodní voda, která přitéká jak z kanalizace, tak která sem přiteče i z druhé strany obce a otéká ale zpátky kam? Otéká zpátky do Lužnice a dál po proudu. Nicméně ten průtok, který my tady vytvoříme a přidáme zpátky do Lužnice, tak je poměrně malý, i když to čerpadlo dokáže dát 23 kubíků za minutu. V případě, že byste neodčerpávali tu vodu, jak by to vypadalo třeba za chvíli právě tady v ulicích Drákova? Bylo by možné, že by se právě ta spodní voda zvedla natolik, že by vlastně došlo k zalití jednak vlastně kanálama, aby postupně začala stoupat a taky bychom nebyli schopni, ta hráz přece jenom má drobné průsaky a tak je třeba prostě pravidelně tohle realizovat. Ano, proto vy jste také zvedali víka kanálů, když jsme procházeli obec. Mluvíte o hrázi. A tady je stabilní protipovodňová hráz, která je tady zhruba jak dlouho? Od roku 2013? Tady ta hráz byla postavená 2012-2013, nás prvně chránila před velkou vodou. Ta hráz má zhruba 450 metrů délky. V této oblasti je nejnižší, už jsme pod jezem. V rámci té hráze máme zhruba 20 průjezdů vlastně ke každé nemovitosti. Ty jsou teď zahrazené a jak jsem říkal, provádíme tady vlastně to odčerpávání. Odčerpáváte vodu. Tady je tady ta betonová hráz, zároveň je tam ta mobilní, kterou vy se stavěli před pár dny. Ještě tam ale pytlujete, dáváte tam pytle s pískem. Proč? Myslíte si, že to nestačí? Jak jsem říkal, teď už si myslím, už jsme mnohem víc optimističtější, než jsme byli na večer. Je to čistě z preventivních důvodů. Máme případně připravené ještě další pytle, další písek, takže kdyby byla opravdu krize, tak jsme schopni to zažehnat, ale teď už to opravdu nepředpokládáme. Kolik se vás tu schází jako dobrovolných hasičů, kteří se schopni zasáhnout? V obci máme zhruba 25 hasičů ze sboru dobrovolných hasičů, ale musím říct, že pomáhá celá obec a jsme na to patřičně hrdí. Vy tady v tuhle chvíli nemusíte někoho evakuovat. V případě, že by k tomu došlo, kam můžete lidi přesunout? V tuhle chvíli nemusíme někoho evakuovat. Všechny naše spoluobčany jsme nicméně o této potenciální možnosti oslovili. Pokud by k tomu došlo, tak povětšinou si to zařídí vlastně rodinní příslušníci, kdyby přece jenom ne, tak máme tady obecní úřad se školou, kde je vybudované sociální zařízení a máme tady dostatečné zázemí. Stejné informace máme i z Veselí nad Lužnicí, které je o několik kilometrů dál, tedy proti proudu, že tam tedy ta evakuace v tuto chvíli není, ani tedy se nebude chystat nad ránem. Přesto tam ale bude zavřená základní škola i střední odborné učiliště. Pro ten zítřejší den děti tam do školy nepůjdou, tedy kromě prvňáků a druháků. A když se podíváme na město Soběslav, které je dál po proudu, a tam se nechystá zavírání škol, alespoň podle aktuálních informací. A vy to tady znáte lépe, proč si myslíte, že to takhle teď v tuhle chvíli je? Soběslavská škola oproti té Veselské je položená přece jenom malinko výš, je tam i gymnázium, které je vlastně trošku výš než ta Soběslavská, ale myslím, že ten hlavní důvod je ten, že v rámci střední odborné školy je vlastně internát, který by případně mohl sloužit pro evakuující osob. Kdy vy budete vědět, že vám sem jde ta konkrétní vlna, jak je velká? Máte informace kromě těch vodoměrných stanic ještě i jiné, abyste už věděli, co konkrétně vám jde? Samozřejmě bychom měli případně informace z obcí směrem nahoru, z Veselí nad Lužnicí, nicméně sledujeme předpovědi z Českého hydrometeorologického úřadu a teď je důležité říct, že opravdu ty křivky se nenaplňují tak, jak v zásadě byly predikovaný, což je dobře. Ano, totiž do Veselí nad Lužnicí to přijde o něco dříve, jak je odsud daleko? Veselí je zhruba 5 kilometrů po proudu. A pokud bychom se bavili o té vodě, která by se začala rozlévat, tak se bavíme o nějaké hodině, že bychom o tom opravdu věděli, že už jde k nejhoršímu. To, co dojde tedy do Veselí nad Lužnicí, víte, že tedy za hodinu bude u vás z těch 5 kilometrů. Ta voda je schopná tu hodinu se sem tedy dostat. Takže víte, jaká výška, jak velká ta vlna sem přijde, jestli teda dál pytlovat. Je to tak. Teď vlastně sledujeme průtoky,
směrem na řece. A ano, přesně jak říkáte, věděli bychom to dostatečně dopředu. Máte někoho k ruce, pokud by to bylo horší, že by vám mohl pomoci pytlovat? Teď aktuálně, pokud by bylo třeba, teď jsme tady aktuálně, je nás tady asi 5, kdyby bylo potřeba, jsme všichni připravení, kluci spí lehkým spáním, takže lehce bych je zbudil a byli bychom tady v podstatě i hned. Vy jste sbor dobrovolných hasičů. Dobrovolní hasiči znamená to, že každý má tady ráno do svého zaměstnání. Mluvila jsem dnes s hasiči v Majdaleně, kteří jsou tedy zpátky po proudu řeky Lužnice, říkali, že je to poměrně problém. Někteří zaměstnavatelé mají problém s tím pouštět lidi, obzvlášť, když je to na několik dní. Jak to vypadá tady u vás? Vy sám pracujete? Já pracuji v energetice, nicméně je to tak spíš, že jsme tady velký srdcaři a v zásadě všichni kluci, kteří tady pracují a jsou tady nasazený zhruba 3-4 dny, tak si na tyhle věci berou dovolenou. Zkrátka dobře, dokážeme si to zařídit. Přeji vám tedy pevné nervy a hlavně tedy, ať té vody doteče co nejméně. Děkuji vám, nashledanou. Děkuji krásně. Co je důležité, sbory dobrovolných hasičů i profesionální hasiči jsou připraveni po celém tom toku řeky Lužnice, tedy tady dále pod rybníkem Rožmberk, kde se počítá s tím, že by mohla přijít povodňová vlna během zítřejšího dopoledne anebo poledne. Týkat se to bude nejenom tedy obce Dráchov, kde jsme teď, ale samozřejmě také města Veselí nad Lužnicí, Soběslavy anebo Sezimova Ústí.